Zdar lidi, vítám vás tady u nový série Top 5 ze světa fitness. Jak už jste mohli vidět z nadpisu, tak dnešní díl bude zaměřený na Top 5 nejlepších cviků na ramena. První cvik na ramena, jakožto úplně stěžejní, budou tlaky na ramena. Je tam několik variant, varianta s jednoručkama, varianta s tyčí a u varianty s tyčí ještě před hlavou, za hlavou. Je to nejlepší a nejdůležitější cvik na ramena. Jediný úskalí u mě je to, že dochází často ke zraněním, že se na to používají těžší váhy, a druhý problém je, že tam při použití právě těch těžších váh dochází často k poškození kloubů a šlach a někdy i k natržení svalů, a to nechceš. Každopádně tlaky, jak styčí, tak s ramenama, jsou nejúčinnější cvik na ramena vůbec. Číslo dvě, upažování s jednoručkama nebo s jednoručkou. Je to vlastně úplně ten samý cvik, akorát že je používáš buď to obě ruce nebo jednu. Za mě osobně je účinnější varianta jednou rukou. Je to z toho důvodu, že na to můžeš použít mnohem větší zátěž právě než u té varianty s oboma rukama. Jinak je to vlastně cvik zaměřený na střed ramenních svalů a tím pádem vlastně tím pracujete na šířce ramen. Takže trojka. Zapažování s jednoručkama, s kotoučema nebo na pec decku. Obě ty tři varianty jsou de facto stejně účinný. Dají se provádět s kotoučema buď to s kotoučema s jednoručkama, buď to bez stoje v předklonu, anebo na břiše, na lavičce v leže. Samozřejmě pec deck je každý úplně jasný. V každém případě co je důležitý u toho cviku, držet vohnutý záda a snažit se fakt to tahat jenom v tom kloubu, nestavovat lopatky k sobě. Tak čtyřka. Přítahytyček k bradě. Je to jeden z nejlepších objemových cviků na rameni svaly vůbec. Někdo si to mylně plete s cvikama na trapez. Každopádně, jedná se o cviky, které jsou zaměřeny hlavně na střed ramenního svalu, to znamená na šířku ramen. Samozřejmě, co je velká výhoda tohoto cviku, tak tam perfektně zabírají i rotátory. Jo, v podstatě tam dochází k té rotaci v tom rameni, takže tím vlastně se posílí ten rotátor, což zase má vliv na celkový zdraví toho ramenního kloubu. Jo, takže přítah k bradě, jeden z nejlepších cviků na ramena vůbec. Pětka, předpažování. Ten cvik se záměrně nechal nakonec. Je to z toho důvodu, že to není až tak moc důležitý cvik, co se týče rozvoje svalů ramen. Každopádně je to velmi dobrý cvik na rozvoj právě toho předního deltu, takže ho můžu doporučit každému, kdo má přední delt jako slabinu. Samozřejmě, už jak se říkal na začátku, není tak důležitý z toho důvodu, že lidi, kteří mají přední delt slabý, je fakt jako hrstka. Ale jsou, tím pádem to předpažování tě strašně moc pomůže na ten přední delt jako takovej. Samozřejmě upřednostnil bych u toho variantu na kladiva, která právě ten přední delt zatěžuje naprosto izolovaně. Takže kdo má slabý přední ramena, takže předpažování jasná volba. Takže tohle bylo top 5 cviků na ramena. Koho by zajímalo víc, tak dole v popisku vidíte odkaz na online trenéra a já se budu těšit u dalších top 5 ze světa fitness. Zdar! Tlaky, jak styčí, tak s ramenama, jsou nejúčinnější cvik na ramena vůbec. Trojka. Zapažování. Je to cvik na zadní stranu. Trojka. Zapažování s jednoručkama nebo s kotoučema. Je to cvik na zadní hlavu stehen. Takže trojka. Zapažování s jednoručkama, s kotoučema nebo na pec decku. Obě ty tři varianty. Pětka. Předpažování. Tenhle cvik jsem záměrně nechal na začátek.